Nový počet a Vítkovice v pátém duelu nového ročníku poprvé vycházejí na prázdno. Čas 1:10. David Tomášek posouvá kotouč na Davida Kašeho. Tady možná Lukáš Klimeš trochu pochybil. Na první tyč dostal gol od Davida Kašeho a domácí vedli na začátku druhé minuty. V 11. minutě se znovu David Tomášek, tentokrát neohroženě, takhle vrhl směrem do brankoviště, byl faulován a jeho práci dokončil Ostap Safin. Stejné první dvě branky jako v neděli proti Plzni, Kaše a Safin. Pak se nechal vyloučit za krosček David Němeček a po necelé minutě Mikušovo nahození tečoval Peter Krieger a hosté snížili ze svého pohledu využitou přesilovkou na 1-2. Před koncem první třetiny ale takhle chyboval Willy Raskop. Řepík ještě svůj úprk nezakončil přesně, ale volný Roman Horák zaklidil kotouč do odkryté sítě a po první třetině vedli domácí 3-1. Do druhé třetiny vstoupili úspěšněji opět domácí, sice nevyužili přesilovou hru, ale touhle schovanou střelou Dominik Graňák zacílil poprvé v extraligovém spartianském dresu do sítě soupeře. Přihrávky zapsali Sobotka a Řepík, domácí vedli 4-1. Pak ale po pouhých 8 sekundách od vyloučení Adama Poláška využil přesilovku Robert Zbukarc. Nejprve byl gol odvolán kvůli postavení Marka Kaluse v brankovišti, ale úspěšná vítkovická Coaches Challenge ukázala, že Jurčina natlačil do brankoviště soupeře a hosté snížili druhou využitou přesilovkou ze 2-4 ze svého pohledu. Za 10,5 minuty se Robert Zbukarc takhle prosadil pouhou minutu a sekundu před koncem druhé třetiny. Nádhernou, skrytou, přesnou střelou druhým gólem večera a po 40 minutách vedli domácí jen o jednu branku. Ve třetí třetině ale už gol nepadl, pouze tahle přiznaná branka Danielu Přibylovi a Spartané se tak v rámci pátého kola Tipsport Extraligy doma radují ze tříbodové výhry nad Vítkovicemi v poměru 5-3. Mně nezbývá nic jiného, než poděkovat za pozornost. Z O2 Areny se loučím a zase brzy naslyšenou.